Ne, že by mi to bylo úplně jedno, ale vždycky se snažím mít tu masku v týmových barvách, aby to prostě ladilo jak z výstrojí, tak z dresy a s klubovou tématikou. Drak je vlastně symbol našeho klubu, takže jsem tam chtěl tu dračí kůži a do toho jsme zakomponovali ty oči a líbil se mi ten znak na čele toho draka, protože to kreslil Petrovi Kváčovi loni, se mi líbilo, tak jsem si říkal, že bych tam taky mohl mít. Musím přiznat, že nejsem moc úplně kreativní člověk v tomhle, jakože tohle je prostě pro mě španělská vesnice. Myslím si, že to letos vyšlo velice hezky a ta maska patří k těm lepším, co jsem za tu kariéru měl. 100 lidí, 100 chutí, každému se líbí něco jiného a já si myslím, že dneska vesměstí kluci ty masky mají hezké, každá ta maska, asi kromě té mojí, má nějaký příběh. Zaprvé bych chtěl říct, že to je neskutečný nápad. Myslím si, že něco takového ve světě není. Já jsem rád, že vlastně ta naše brankářská komunita se celkem spojila v tomhle. Jsem až překvapený, že jsme byli všichni takhle jednotní a těším se, co o to prostě stará. A myslím si, že ty peníze vždycky jdou na dobrou věc. To člověka vždycky potěší. Bylo by to skvělé, kdyby se tahle maska spojila s nějakým úspěchem, ale k tomu ještě vede dlouhá cesta, ale věřím, že náš tým je schopný jít hodně, hodně daleko a hodně vysoko.